Martin Beran se významně podílí na řízení družstva, které je výrobcem kvalitního značkového nábytku a dřevěného kuchyňského náčiní. Osobně se podílel vždy jako vedoucí týmu na všech nejvýznamnějších investičních akcích. Od roku 2009 družstvo proinvestovalo 105 milionů korun, přičemž v posledních třech letech podíl investic na celkových tržbách vždy činil více než 10%. Jeho silná a dynamická osobnost přispívá k finanční stabilitě a rozvoji družstva.